Petr Martiněnet je místním poskytovatelem připojení k internetu. Nacházíme se v oblasti mezi Trutnovem, Českou Skalicí, Náchodem. V tomto regionu poskytujeme připojení k internetu a digitální televizi několika tisícům zákazníků. Internet poskytujeme jak po optické síti. V našem regionu máme dneska více než 50 km vlastních tras. Díky této technologii jsme schopni zákazníkům nabídnout rychlost až 1000 megabitů. Kromě optické sítě v našem regionu máme i několik stovek bezdrátových vysílačů. Díky nejnovější bezdrátové technologii, kterou používáme, jsme schopni zákazníkům dodat rychlost až stovky megabitů do jejich domácností. Běžně u nás vyřizujeme servisy a objednávky na nové přípojky do 24 hodin. Loni se naše síť rozrostla o poměrnou značnou část. Nyní jsme ještě významně pod Českou Skalicí v oblastech, jako je Nové Město, Dobruška, Opočno, Jaroměř a všechny města v tomto regionu. Rocketnet je poskytovatel připojení k internetu, který vznikl koupí firmy Goldware. Zkušenosti s internetem máme dneska již přes 20 let a šli jsme do toho proto, že to umíme a věříme, že kvalitní a rychlý internet a seriózní, spolehlivý klientský servis můžou mít lidé i v Novém Městě a okolí.